Užij moci temných sil, připrav zvláštní elixír. Začni pěkně od začátku, podívej se po pařádku. Muží noha uzená, elixíru sílu dá. Ve věcích stromů vítr skučí, zalej pařád země žlučí. Pak pokračuj žabým hlanem, ale pozor, hlen jen jeden. Musí ho být plná lžíce, pro správnou barvu ještěřice. Pro jazyček jedovatý, ještěřice zelené, musíš přidat 4 špetky mochovůlky drcené. Pro ještěřičí pohled svůdný, přidej nyní kořen bludný. Zelku jej tam nelze dát, musíš si ho nastrouhat. To je téměř všechno v kostce. Přidej oko bezdomovce a na závěr krve spraví ještěřic. Ať už si pán nebo dáma, ale je lecvar do prťana. Teď to vypij, buď jak buď, přejeme ti dobrou chuť. Kolik chybí?